Tohle je barunky nový kolo. No, jako to kolo je určitě lehoučky, a protože se s ním jako líp manévruje. Moje pocity jsou tady. To jsem v životě neprojel. Tady jsem to ještě nikdy nesjel. Čau. Nazdár. Vítejte u dalšího, jakoby, bikerskýho videa. Od Lamy? Pro Lamy na kole. Dneska budeme drandit. Ale bude to takový speciální. Začínáme záměrně v našem obejváku, kde je strašný bordel. Podložky, torxy, byty, nesmysle. Teď přišla z práce. Takže... Baronka přišla z práce. Přijela jsem na kole. Ještě k tomu. Pomazla jsem kočku. Přijela na kole, ale tady má připravený kolo úplně jiný. Jo, to je jaký jiný kolo. Tak to ukážeš nebo co? Tady kolo, tady taky kolo. Kočka. Tam je totiž Barunky nový kolo, na kterým už nějakou dobu děláme a dneska jsem ho kompletoval a stihl jsem to tak akorát a Barunka ho ještě neviděla. Takže v tomhle díle ho odhalí Barunka a odhalíme ho i vám. I knedlík ho odvalím. I knedlík. Tak... Jdem odhalovat. A pak drandit. Než se ale podíváme na Barunky nový kolo, tak my vám někoho představíme. To není náš syn ani náš otec. To je Michal. Michal také jednou napsal 34 top. No a tady to Michalovi vydělalo svým způsobem 3368 korun. Tak mu to dáme, ne? Tak mu to dáme. No, tak mu to dáme. Tak gratulujem. Díky. A... Se může podávat ruce, jo? Jo, to se může. No a jelikož už tady nějakou dobu jsme v Ridehardu, který vlastně věnoval tuhle částku. Ty už jsi taky za ty prachy něco pořídil, že jo? No jasně. A tak to ukáž. Ty už to stihnul rozpofrovat. Už stihnul i doplatit. Jelikož potřebuji nový kraťasy na kolo. To se hodí v lednu. To se prostě hodí vždycky, že jo, kraťasy prostě. Když na to budete koukat až v březnu, nejdřív. Hm. Jako fajn? Hm, vlastně. Element. A ještě jednu věc. A to je věc, na kterou já koukám už strašně dlouho a dokud chrániče mám, tak si ji nekoupím, ale... Lokťáky. Kolene. Ty si máš takovýhle lokty, tak si jim stává teda. Pro Arnolda. Takový jako lehký chrániče šlapací. Je to taková punčoška tady s dírou vzadu, abyste se tam mohli potit a ohybat. A je tam chytrá pěna. A je to sixový, takže je to. To bylo lehoučký. Jsou parádní, příjemný. Spokojenost, jako vždy tady v krámě. Tak, tím jsme udělali reklamně za dost, další soutěž třeba za rok, nebo nevíme. A teď už jdeme odhalit Barunky nový kolo. Tak Barunko, ukáž sochu svýho kola. Já jsem návod na odhalování. Mm-hmm. Tu tě pokadím. Jste neviděli takhle odhalovat sochu? No tak hej! Zapeklo! Ty vole! Ty jste mohla odhalovat sochu. To je parádní. Tak tohle je Barunky nový kolo. Není parádní, to je super parádní. To je super hezký. A to jezdí samo? Ne. Mám k tomu něco říkat? Můžu nic říkat. Nebudeme, ne? To je super. Nechci se potočit tam? Ne, takhle. Já takhle dobře, dobře. Takže, my teďka to kolo naložíme na střechu a někam s ním dojedem. Tam uděláme nějaký lehký bike check. A Barunka na něm poprvé zadrandí a řekne vám, jaký pato je. Víš co? Bles mi na záda. VR on kopec. A jsme tu i s Barunky novým kolem. Tak Barunko, co nám povíš o svým novým kole? Je to nový kolo? A je to pěkný, co? A to je jako všechno, co o něm víš, že trky jsou, jo? To je celý. Tak to bude, tak tím pádem je bike check hotovej, hele. Barunka má trkysový kolo. A má celý doplňky. No nic, tak to asi stíhnem, ne? Stíhni to. Takže, Haska GX, SRAM, a to prosím AXS, tedy AXS GX. Ta bezdrátová. Hele, šup, 100 gramů dole. Navíc, jsme tam dali Garbaruk fialový kladky, protože jsou fialový. To je v názvu baru. Tak, kazeta.
X01 1299 ramácká Rainbow samozřejmě. Vybírali jsme z několika kusů, aby byla fakt jako tyrkysovo fialová a žádná zbytečně zlatová. Řetěz taky X01čkovej, černej, Rainbow už by byl přeplácenej. Převodník Absolute Black, Rainbow, 30 zubů, ovál. Tady je vodítko řetězu a to je... To je z toho krámu, jak mají tu pravopisnou chybu na tom slevovém letáčku, bike porn. Ale ta značka, tyjo, teďka to vodítka si tak úplně nevybavím. Nukeproof, ale... jsem si vzpomněl. Hraníč převodníků, to je 77 design, ten jsme přendali ze starého kola. Fialový fofr pásky, to je základ, hele, bez těch to nejezdí. Bez těch to nejde. Přesně. Karbonový kliky, X01, pedále, one up, aluminium, moc dobré pedále. No, co dál? Sedlová odmínka vás asi nezajímá. Máme taky nový kola. Barunka má tady Pinch Wheels, nějaký tady 27,5 Vibe. Pláště jsou jedno, to se stejně mění. A náby Hope, vpředu i vzadu. Kotouče brzdový Hope ve fialové barvě. Brzdy jsme přendali vlastně ze starého kola, včetně těch kotoučů. A brzdový jestečí taky fialový. A tam se dostaneme. Brzdy jsou... G2 od SRAMu, ty jsme přendali za 3 kola, ale dali jsme nový páky, protože ty starý byly úplně jako kaput. Takže nový páky G2. No a teď ty brzdový destičky, které už tady Barunka teda jako provalila, tak ty jsou taky fialový. Tlumič, Fox, co to máš? Fox DHX, to vlastně vzducháč, ten dvojkovej. Vlastně takový Barunka měla i na starém kole. Pák, co tu máme? Folie, Diet Bro. Těm si třeba povíme pak něco. Košík na bidon, hele, z AliExpressu. Z jedné strany takový tyrkysovo a z druhé strany fialový. Protože fialový design, co jsme koupili, tak prostě zdaleka nevypadal tak dobře. Navíc je tlouk tady s tím odstínem fialovým na baru logo. Vidíte, že jsme opět jako vždycky umyslně zakryli značku kola, protože my prostě nepotřebujeme úplně jako... Nejsem taková brandová. Abychom jako, abychom ten nápis Santa Cruz jako... Přesně, jako proč, Santa. No. Teleskopku jsme jaký přendali ze starého kola, to je one up. Co tu je dál? Středový složení, teda ne středový, hlavový. To je nějaký, ani nevím, podstatně, že je fialový. Představy jsme taky viděli ze starého kola, řidítka taky ze starého kola, to jsou Sixpack Millennium karbonový. Já jsem spokojená, to jsou dobrý. Takže... Karbaruk, víčko. Gripe, one up, ale to se z té střídá, taky věci. Vidli jsme taky dali ze starého kola. To je Foxácká 36 170 zvih. Řazení jsme tady Barunce vlastně koupili tu starou sadu, kde ještě není rocker, tak uvidíme, jestli to nebude vyhovovat. Tak koupíme rockera. No. Já mám třeba, já vám vlastně nemůžu mluvit, co já mám, protože to bude až díl třeba za 2 týdny. Takže nic, já vlastně nic nemám. No a to je tak nějak asi jako všechno, rychlo, ne? Rychlo projetí. No, vždycky nešťastný, budeme, jestli jsme něco nezapomněli. Já jsem ještě něco měl v hlavě a pak jsem to zapomněl. Jo, já už vím, jedna důležitá věc, protože Barunka je lehunká hmotnostně, tak vlastně má trošku přestavěný ten tlumič oproti továrnímu nastavení, má tam trošku jinak nějaký kroužky a podložky, já pak napíšu, jak se to jmenuje, protože tam doma na papíře a má tam tekutější olej, aby to fungovalo, lépe fungovalo na tu nízkou hmotnost. Ve vidlice bohužel už nešlo, protože tam už to nastavení úplně jako na nejlehčí, co jde. No. Tak. Odemknu si tlumič. Barunka to odemkne a jdeme to poprvé odřít. Jedem vodít. Tak Barunko, odřít to spíš jako vlevo. Dobře. Ať si nezničíš tu přehazovačku. Kačku tady. Už se to tu změnilo. No, zatím to kolo hezky jede, nějaké komponenty jsou tam teda jako starý, že? A tady, ale jsem to teď postrala. No prostě, ale Barunka to tady zase pokedila a tady nasedla. Tak,
A teď hlavně na chvílíček, jo, Baru, tady se předtím nastavila, není to potřeba vůbec, tady jede hezky do drážky, tak, víš, jak to hezky jde. Tady jsem to trošku nevydrážkovala teda. Tady jsem to nevydrážkovala, do prčic. Tak, hezky to uklidníme, dáme nohy do pedálu, tak, pustíme přední brzdu. Tak, jsem se v pedálu, dobré. A jdem. Je kamenitější, než to bývalo, ty vole. Mě říká, to je ideální místo na to říkat o mojich pocitech. Moje pocity jsou tady takový trošku smíšený. Nebudu říkat, že ne. No. Je to podjela, jsem to přebrzdila. Měsíc jsem neseděla na kole, takže to takový jako vachrlostný. Ale jako sedím úplně na novém kole, poprvé. Je to jako dost nezvyk. Ale to musím pustit. Jako to kolo je určitě lehoučky, mám pocit, že se s ním jako líp manévruje. A tady s tím prostě, nevím, kudy to je, jsem jako tudy. No. A už to pustit, už to pustit, už to pustit. Dobrý. Tak s tím se manévruje úplně parádně, jsem to úplně vymanévrovala. Bude Honzík čumět. Jo, stoupe, buší se, to jsem v životě neprojela. Tady jsem to ještě nikdy nesjel. Tak to zkusíme. Aha, už jsem to sjel. Tak Solunko, jaký je druhý pocit z nového kola? Dobrý, ty brzdy brutálně brzděj teda jako. Ty vole, já přitom srám, viď? Na to nemám rozbrz... Není to rozbrzdění a brzdí to fakt masakr rozně jako. No to jsou ty fialové destičky. No. Ahoj. Já se zdívám s tou přehazkou, parádní, ale jako funguje dobře. Je to lehoučký, skáče to samo. Ty vole, to jste se asi posrali, ne? Yes. Tak na tento pánové já seru. Tam to je taková osudová klopenka, kde je prostě jílha, ale tady zase, je tam sucho, ale je tu prostě i pan Jílek. A s panem Jílkem, já se teda fakt nekámočím. Já bych, kvůli to půjde samo, vole. Dobrý, ty vole, Česka, mrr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 r
Tři, dva, jedna, teď! To fakt to úplně takové tak lehoučký. To normálně fakt střílí do vzduchu samotného tady. Je, tam mám nízký převod. Musíme to rozdupat. To mi kluci neujeli. No, já nevím, co jsem to všechno říkala o tom kole. Už. Vlastně jako vidlý tlumič, to je stejný, tam se nic nezměnilo. Takže to jako funguje stejně. Mám tam teda akorát nej ten volej, který je lehčí. Takže teoreticky by to mělo být lepší na moji váhu. Ježiš, to je tuhoš. Mě to má ráda Barunka, ten ty pasáž. To je to hezky suchoučký, ale teda jako my kadíci
sedíme z toho spádu a teď se projedeme, ale se jako hrábnem. Ale tamhle u toho strom. Já poznám. Krásný pán. Hvězdičky. Jsem sloval šiškou o strom. Kole v pohodě. Jo, díky. Asi je to skok. Tohle je skok. Co tady řeší? Co se děje? Důležitýho. Spadnu? V pohodě, máš tady dost dalších náhradníků, který jako... Který si můžeš vybrat. A co se mu stalo? To už asi už je v pohodě. Já on vzal strom, aha. No máš to natočený. To je ta zatáčka u toho utostromu, byste chtěli vědět. Tady je utostrom. Aha. Vidíte utostrom? Aha, jo. Aha. Kdo jezdí, prej? Prezidenta jezdí. Prezidento, co to děláš? Tak tady nasednu já, že tady zkusím nerozbít hubu. No tak, psychicky je to v pohodě. Výhoda je, že ještě se ještě rozbiješ. Už je ti to jako jedno. Oni to dali, jo? Kudy? Co dal Honzíku? Jo. Tak svině. Mě ta zatáčka tak dodala sebevědomí. To vypadá hrozně malý takhle. Nějaký teplý párek to drží. Počkej, já to nevídu po desátý. To vypadá hrozně malý takhle. No a nějak ta zvačka super. A přes mi teda splete, co je nahoru a co je dolů. Ale ta zvačka je superovka. Škoda, že jsem si sednul tou nohou na patě a ne na fixe, ty vole. Dobrý, teďka mám nohu na chvíce, si potřebuji svou novou kliku karbonovou, protože já mám taky na kole nějaký novinky, víš? Ale do těch nestříště, dneska řešíme barunky, nový kolo. No to je jako jezdíček, jakoby, tak nechci do toho Pařížku, to bych řekl nerada. Takové jako divné docela. A tady právě si projevějí ty brzdy. Ty krásko, dobrá. To je zase debilní kořeny. Co tu dělá barunka? Yes. No je to kolo super teda. Když se na něm poprvé, tak měš taková velká zkušenost, ale to je to dobrý. Op. A tady ta komprese, ta si má tu, ta je nepříjemná. Uj, hodně nepříjemná. No a tak já mám i pedály. Dva na pej. Když jsem měla rok ve skříni, tak jsem se šetřila na tohle kolo. A jsou teda super, to drží je jako přibitý a zároveň se z nich dá docela i sundat noha. A to je ostrá prostě, ty vole. Uf, to poprvé, co jsem to dal celý, vždycky to bylo tak mokrý. Máme tu komprasku, tak mě to trošku vyžvejkošilo teda, nebudu říkat, že ne. No a tady byste se na to blbě rozjíždíte, já si musím také nastavit kolo, dát si ho sem a rozjet se o tady.
To tam odsadku. To už bylo docela daleko. Docela daleko. Ale jak mi říkáme, on to má dost v ruce to kolo. Hele, já ho mám taky v ruce. Já bych byl ty tohle. Hovoř slušně. No to ten tak dělá, to je vždycky. Jenže Bára to nemá hovor slušně, takže tam může. Tam nebude na hlas. To ty píči můžou lítat celým lesem normálně. Tam letí ta píča, vidíš takhle. A teď mi přistála jedna na rukavici jak motýl. Víš? Je. Pojď jí sfouknout. Tak Barunko, co to tvoje nový kolo? To je parádní. Povídala jsi tam o tom něco? Povídala jsem, jak je lehoučky, jaký má parádní, jak mám pedále. Já mám parádní brzdy. Co třeba ta kazeta jako? Stojí ta kazeta za 10 000 korun? Já jsem tam jako hodnotila tu přehazku, jako tu kazetu samotnou asi těžko pohodnotím, ale dohromady to fungovalo dobře. Jediné, co tak tam, tam to se musí ještě maličko poupravit, to ještě trošku jako drhlo, ten, to vítko toho řetězu. No dobré, dobré, no, tak, no, tak snad jsme řekli všechno o tom kole a co jsme řekli, tak si pojíme jindy. No. Počkej, my jsme vlastně neřekli, co to je za značku. No jo. Ale tak víte co, to je, já vám potom prd, je to kolo značky Baru a pokud chcete typovat výrobce toho rámu, můžete. Toho kola, tak pište do komentářů a třeba se řekneme za týden v dalším videu. No, můžem popustit vaši fantazii. Tak nezapomeňte, když si můžeme na nový kolo vydělat my, tak vy si můžete taky. Co si můžou taky vydělat. To teď jo, čau. Čau.